Břicho vypadá takhle, no, teď momentálně. No, už to není taky hezký jako dřív, no, ale vybyvily se mi nějaký istrie, no. Vzpomenete si na chvíli, jak to přesně vypadalo, když jste přišla zřejmě někam na kontrolu a tam vám řekli, že jste v očekávání, ale dokonce v pětinásobném? Já jsem se to dozvěděla nějakým asi 20. nebo 21. týdnu, že jo, to bylo na té genetice, kde mě vlastně pan gynekolog poslal sem do Prahy. No a reakce byla taková, že jsem tomu fakt nechtěla věřit, protože předtím mi řekl 4. Vlastně v březnu začátkem a na konci mi prostě viděl 5. hlavu, říkám, to už je není normální prostě. Takže mám strašný strach i doteď, jako, i když jako chtěla bych poděkovat všem maminkám, kteří jsou strašně hodní, že prostě mi posílají prostě takovýhle maily a všechno, že mi chtějí pomoct a jsem z toho mám strašně velkou radost a vážím si toho.